Ahoj a vítám vás u takového pilotního, řekněme, dílu ke hře, která se bude jmenovat Velkostatkáři. Bude to natáčeno na mapě Hofbermann a budu to natáčet společně s Jarinem. Bude to takový multiplayer a budeme se tu věnovat převážně zvířatům. Takže o co půjde? Chceme vlastnit vlastně většinu nebo veškeré tyhle statky, jak jsou pro prasata, tady budou nejspíš ovce, tady si dáme kozy, ať je máme blízko, krávy, klasika a bíky, plus tady ještě jedna pastvina pro krávy, takže naším hlavním cílem je mít veškerý dobytek, a to pokud možno v maximálním počtu, a veškeré plodiny, které budeme pěstovat, ze začátku budeme prodávat, posléze je budeme používat hlavně pro výkrm. Takže věnovat se nějakému malo výrobě, jako je chleba, mléko nebo sýry, pytlování a podobné věci, toho se moc tady v té sérii nedočkáte. Samozřejmě malou výrobu natáčí i jiní, takže určitě si užijete na jiných mapách, v jiných seriích. My se budeme věnovat hlavně teda větším sklizním a chování toho dobytka. My už jsme teda natáčeli jak kdyby první díl, akorát se stalo to, že jsem si nechtěl zastavit natáčení, takže se to v půlce seklo. Druhá věc, že nám se na první den celý propršel, takže by z toho stejně bylo pár prostříhaných věcí, což by bylo škoda. Ukážem si teda, co se tu událo. Tak, tady v tom kravině už máme první krávy. Máme tu dva druhy, ty pak rozdělíme. Máme tu černé a hnědé. Necháme si tu asi ty hnědé, černé pak půjdou na jednu z těch pastvin. V další pastvině, která je tady u cesty, tam se hned dostanem. Tam už máme strakaté krávy. Máme tu hlavně kvůli močce a mrvě, takže budeme si hnojit vlastním hnojivem. Je tady, vlastně máme Morio, tady máme ty strakaté krávy. Vidíte, všude máme vodu, máme žrádlo, používáme témerko. Takže jsme nesnou dávku, ta se míchá na vrchu, je to siláž, sláma, sano. To si v dalších dílech případně ukážeme. A co tu máme za mody? Nemáme tady Courseplay, nemáme tady Follow Me, nemáme tady Autodrive. Jediný, nemáme tady ani Seasons. Ten Seasons je problém, že to prostě dělá bordel v té mapě. Core, když jsme to hráli předtím už v multiplayeru, tak to prostě, jak přišel podzim, nedozrávaly plodiny a strašně se to začalo lagovat. Takže proto to hrajeme bez seasonu, což je škoda. A jediný, co tu máme, je nějaký straw harvest a úprava špíny. Máme tu hlavně, co je takový, je ten precision mod. Precision mod už jsme teda, tady jsme měli jedno pole, to jsme právě čekali celou noc, než přestane pršet, aby jsme mohli sklidit. A byla tam slunečnice. Tu jsme teda sklidili a pak jsme si pronajali tuhle mašinku, která je v různých. Je to precision modu, ten Isaria Scout. Ten vlastně rozložíte X-kem klasicky, jdete na pole, ukáže se vám velký kolečko. A dáte B-čkem odebrat vzorek. Až to celý pozorkujete, tak odešlete Z-kem do laboratoře, kde se vám udělají výsledky pole. Každý vzorek stojí 100 korun, takže je dobré to zmapovat tak, abyste pokryli největší část vždyckým kolečkem, ale nevynechávali zbytečně kousky. Tady to vidíte, takže máme zmapovat tu hlinitou převážně zeminu, což je asi nejlepší na pěstování. Máme tady pH, což je na těchto hodnotách 5, 7 a 6, což je ideální, ale trošičku přihnojíme na těch 6,25 a 6,50. Protože když nepovápníte, tak to odebírá 10% z výnosu. Tady vidíte, že jsme sklizeli, je to nějakých 85 zde a tady všude 90% výnos. Vápno vám dá 10%, takže když nepovápníte, dostanete se maximálně na 115%, což je škoda. Toho vápna použijete fakt minimum,
je to lepší. Další věc, máme tu 0 gramů dusíku, nebo 0 kilogramů. Ideální, protože chceme rozjet dál prasata, na který budeme potřebovat i soju. Soja je jediná plodina, která vyžaduje 0 gramů na hektar, takže my jsme se rozhodli, že na tohle pole zasadíme soju, půlku si necháme na výkrem, půlku zatím prodáme, aby jsme měli nějaké peníze. Slunečnici máme zatím v sile, dokonce vidím, že tu máme, ne, nemáme, máme 32 tisíc téměř v sile plus 2 tisíce ve vlečce, takže to půjde prodat, jakmile se dostaneme na nějakou vyšší cenu. Proč tu nemám infomenu? Infomenu mám, ale jelikož infomenu nespolupracuje s Precision Modem, takže když máte infomenu, zapli, nejdou kupovat pozemky. Tohle prostě nefunguje. Takže musíte vypnout infomenu, můžete nakoupit pozemky, pak zapnete infomenu, Precision funguje dál, ale nejdou kupovat pozemky. Proto ho mám zatím vyplý, samozřejmě pak ho zapnem. Já, abych nekecal jenom, tak zatím sednu do traktoru a pojedem nachystat nějaké věci na příští práce, což je dovíst ještě jeden pluh, aby jsme mohli to pole poorat, jo, vidíte, že bude potřeba zorat. Takže potřebuje povápnit i zorat, takže budeme příští díl určitě vápnit z začátku a budeme orat. Další práce, které nás budou čekat, je tahle louka, kterou vlastníme. Na to už jsme si tady koupili tyhle mašinky Deutsch Fahr. Je to i proto, že jsme se rozhodli, je to německá mapa, tak budeme používat německý Deutsch Fahry. Zatím teda máme jenom tyhle věci od Deutsch Fahru, samozřejmě pak budou kombajny, budou traktory a spíš pojedeme v téhle značce. Hodně na YouTube vidíte Fendi, vidíte John Deere, ale těch Deutsch Fahrů moc není. Takže vidíte, já jsem s tím najel 16,5 km, bylo to víceméně jenom z toho, že jsem rozvážel vodu krmení ke kravám a byl jsem dvakrát v obchodě pro nějaké věci plus odvážel jsem tu slunečnici. Takže teďka zajdeme do obchodu, tam si vypůjčíme ještě jeden pluh, 2,5 metrovej, aby jsme mohli v příštím díle teda orat a ještě zrovna zajedeme společně, ať jenom nechodím po farmě, pro hnojící nebo vápnící vůz, který si i zrovna naplním vápnem. Možná tam naplníme ho celý, to by na to pole mohlo stačit, a zbytečně ho nekupujem. Prodali jsme teda kombajn na tu slunečnici, potom jsme prodali kombajn, koupíme si jiný kombajn. Peníze teda budeme brát z nějakých misí plus přebytky surovin, aby jsme se vůbec někam dostali. I když hrajeme na nějakou střední obtížnost bez seasonu, tak stejně si myslím, než nakoupíte základní věci a nakoupíte veškerý dobytek, tak to bude ranec. Krom toho, že máme jenom jedno pole a jednu louku, tak potřebujeme peníze i na další věci, takže další poličko koupit určitě. Jo, a určitě teďka i ušetříme na tom, že ta soja nechce hnojivo, takže na tom se ušetří nějaký peníz, takže by tam měl být vyloženě čistý zisk, jenom nás bude stát něco osivo. Mašinu máme svoji bez přihnojování, takže to vůbec nevadí tím pádem, takže to jenom osejem sojou, což bychom mohli taky ještě teoreticky stihnout v příštím díle. Budu to dávat hodně do timelapsu nebo prostříhávat, protože určitě dívat se, jak 2,5 hodiny oráme, není pro nikoho zajímavý. Takže já tady rychle půjčím nějaký ten pluh, ať máme, nemáme moc silný stroje, takže maximálně tenhle můžeme vzát, tenhle už 300 koní to prostě nedáme. Takže tenhle pronajmem. Tak a odvezem si ho na statek, pak se vrátíme teda ještě pro to, na to vápno. Hlavně teda chci to hrát z kabiny, zvenku to bude maximálně, když budu couvat tam s dvouosou vlečkou nebo s nádrží na vodu, protože s tím opravdu couvat neumím, ani podle zrcátek, ani otočený vzadu. Mám tu cabin weave, takže vidíte, neotočím se o 360 stupňů, jo. Takže se nemůžu otáčet furt dokola, což je taky dobrý. Aspoň se toho člověk nezamotá na kolotoči. Další věc. Nebudem tady moc
hrát na to pytlování, maximálně potom nějakou tu pšenici pro slepice, ale abych pytloval 400 pytlů na 300 pytlů ničeho, co chci prodat, buď zmysel nebo z vlastní výroby a strávím to na tom 4 hodiny, tak to se podívejte ke Krajcákovi na díl, který tam pytloval jako blázen a bylo to sebemučení přímo. Takže toho se taky chcem vyvarovat. Každopádně nějaká bioplinka, to asi vlastním budem. Seno, slámu, trávu nebo siláž, to zatím máme zásob dost, proto jsme se rozhodli hned rozjet nějaký ty zvířata, ať máme jak mléko na prodej, protože říkám, ty síry asi se s tím z začátku zabývat nebudem, spíš když bude pak nějaký čas, než nám něco vyroste, tak budeme to zatím používat na prodej z té pastviny plus z toho kravina na vrchu. Tak tady si otevřem bránu. Tady teda máme cisternu na vodu, kde máme i hadici koupenou. Jo, je tady manure systém, takže to si ukážeme, když bude potřeba něco přečerpávat, budeme ho využívat, nebudeme to dělat přes erko. Takže já, kde máme ten pluh? My máme ten pluh na vrchu vlastně. Dobrý, já to navezu všecko sem, ty pluhy. Možná, když bude chvilka času, tak bychom to teda společně povápnili a příští díl bychom se s Jardou vrhli přímo na tu orbu a posléze sekání a obracení trávy. Něco půjde do kompostu, teda jsme se domluvili, něco půjde na siláž, něco půjde na balíky. I když vlastně na balíky asi ne, protože nemáme balíkovačku, takže bychom to zatím praskali do fermentačního sila a do kompostéru. Na peníze, na hnojivo a na výkrm. Jo, vlastně tady máte stohy, tam je stohy slámy, sena, tady je stoh siláže, takže tady zásoby zatím máme a další tajný sklad sena, a který jsem narazil úplně náhodou, když jsem otvíral tady dílnu, je zde. Jo, takže tady ještě máme další seno, takže sena je požehnaně. Pak tady máme mod na servis, takže traktory by se tady měly kazit o něco pomaleji než v základní hře. A servis by se měl provádět, když to ukážu, v obchodě si koupíte paletu, která je mezi paletama a je to tady ta servicing palet a u té vlastně to opravujete. Jo, takže tu si budeme muset pak dovíct na statek. Nevím, jestli to jde teda opravovat tady tím boxem nebo dílně, to jsme ještě neskoušeli. Tady krásná mapa Hofbergmanu, jako je to úžasná mapa, hlavně ty rána, tyjo, tady o pár mlhy. Není to taková klasická mapa, tyjo, která je prostě umělá úplně. Takže tady si vezmeme ten druhý pluh. Tak, jsem zpátky, pluh máme zapřáhlej. Ten si uvezem teda taky na statek. A pojedeme teda pro ten vápnicí vůz a vápno. Tak každopádně ani nebudem tady hrát ani nějak se starýma strojema, spíš to budou modernější stroje, když tahle mapa se vybízí přímo k tomu hrát s něčím starším. To si užijete ale v mé druhé sérii, kterou připravuji, ale mapa stále nevyšla, vyjde snad během 14 dní, kde to bude vyloženě o starých strojích, bude to se seasonem, budu tam používat možná follow me, to je tak jediný a budu to hrát hodně, jako snažit se hodně realisticky, už jenom z toho pohledu, že budu dodržovat nějaké ty zásady, co by se mělo a kdy by se mělo. Takže řeknu, když se má vápnit, nebudu vápnit na jaro, ale budu vápnit na podzim až po sklizni, až po hnojení a minimálně jeden den. Což jsou nějaké zásady zemědělství a postupy, které by se měly dodržovat. Tady prostě můžete udělat 5 věcí najednou a ta hra to vezme.
Jo, takže toho bude dost v mé druhé sérii. Tady si myslím, ať to není zas na jedno brdo všecko, tak tady to bude hlavně o zvířatech, novější stroje. Druhá série bude hlavně o pěstování plus výrobnách a bude to o starých strojích. Takže nechci dělat na všech mapách chleba, proto i zde ta malovýroba nebude až tak častá. Takže kdo by se chtěl dívat jenom na to, jak se dělají tady nějaké komodity, asi zklamu. Spíš tady bude častěji nějaký žně, sklízně, brambor, bude tady hodně setí, hodně starání o zvířata a věcí kolem toho. Takže už jsme v obchodě. Výborně. Ještě k tomu precizno, když se podíváme na tu mapu, tak tady je vlastně to pH. Jo. Tak, tady tohle, ten dusík. Tady je problém, nebo výhoda jedna. Tady vám stačí jedno hnojení na jeden celý kvartál toho růstu. Takže já, když teďka bych sel trávu, tak vím, že tráva chce 200 gramů na hektar na téhle vlastně hlíně. Na té písči to hlinité chce tráva nějakých 180, jo. Takže vím, že si to můžu předhnojit. Tento předhnojení je zhruba nějakých těch 100 gramů. Mám to na těch 100 gramů, mám to maximum předhnojí. Ale kdybych chtěl pěstovat, teďka řeknu třeba slunečnici, která tu chce, no zrovna zde bych chtěla 120, takže by to nebyl problém, ale třeba 80 chce jetel, jo. Takže ten jetel bych úplně zabil, jo, s tím předhnojením. Takže nevím, buď přihnojovat přímo při setí a už vám to bude přihnojovat na tu hodnotu, která ta plodina chce, a nebo prostě to pohnojit až po vysadbě. Takže třeba řeknu obilnina, která se přihnojuje močkou, takže můžu vysadit a pak to přeje močkou, jo. Nebo vím, že prostě na tohle pole teďka půjde soja, ta chce 0 gramů a jak ji sklidím, a budu tam tě dávat, já nevím, třeba řeknu tu pšenici, tak chce 200 gramů, tak můžu to předhnojit a zase a pak projet, já nevím, do vápni, teda dohnojit dodatečně nebo přímo při té sklizni. Zas nevýhoda té hlíny, i když je vysoký výnos, se to strašně moc hnojit. Takže dobrý je mít vlastní hnojivo, protože jinak vás to zrujnuje jenom na hnojivu. Kdyby pak byl nějaký větší zájem, určitě není problém, že bych udělal video přímo o Precision, kde bych vysvětlil nebo ukázal konkrétní plodinu na zorané, nezorané, povápněné, nepovápněné půdě a kolik chce, která půda, teda ukázat toho dusíku plus toho vápna, jo. Toho vápna jsem testoval. Samozřejmě, kdyby to vápna chybělo víc, mě to ukazovalo při jedné škále. Tak tady vezmeme na to vápno, vezmeme ten 14-tisícový, půjčíme. Tak, jo, když to ukážu ještě jednou, tak tady na té škále, jo, jsem měl nějakých 6, jsem měl povápněných, a teda 6 a půl a nějakých 6 až 5,75 jsem měl tu část nepovápněnou a dělalo mi to 10% na výnosu. Takže kdybyste nevápnili třeba 4 sezóny, doporučuji se jíkat do třetí, aby tam ta ztráta byla co nejmenší. Kdybyste nevápnili díl, tak to může být třeba 20-25% i ztráta. Jo, bez toho vápna. To je k tomu precižnu. Teďka teda připojíme tuhle vlečku. U toho vápna samozřejmě se to vápní automaticky na nějakou danou hodnotu. To jsem netestoval, to by mohlo být další podnět k dalšímu vlastně videu, který by se netýkal z výnosu ohledně dusíku, takže hnojení, ale mohlo by to být video ohledně výnosu podle toho, kolik použijete vápna. Že bych vybral nějaký pole, který už by bylo vyloženě bez vápna, tak bych tam dal, já nevím, nějakých 100 gramů, pak 100 gramů, jo, a že bych to vlastně až převápnil to pole,
nedělal bych to automaticky a manuálně. Servus, servus. A podle toho bych teda potom udělal tabulku vlastně zase výnosu vápna. Ono je totiž možný, že teďka třeba na nějakým tom poli budete mít sice výnos 80%, i když budete mít 100% pohnojený, ale to pak neznamená, že vlastně to není způsobený tím, že tam je málo nebo moc vápna. Jo, takže to chce otestovat, možná i kolik vápna dát na konkrétní tu zem a podle toho teda přivápňovat, nebo toho vápna dávat míň. Jo, to jsem zatím opravdu netestoval, ale taky by na to mohlo udělat video. Zatím jsem otestoval víceméně veškeré plodiny, co jsou zde v Obermanu. Zase netýkalo by se to plodin, co jsou v jiných mapách, takže taky takový ty mrkve, cibule, chmel, mák, to by se musel testovat zase na mapě, která podporuje ty plodiny a na ní udělat test vlastně výnosu vůči hnojení, vůči vápnu. Já ten test mám pouze na tyhle plodiny, takže to jsou víceméně vanila plus žito. Jo, nevím, jestli ten jetel je taky v základní hře, nebo v základní mapě nějaký Ravenport nebo něco takového, ale toto je test tady na ty věci. Takže to by byl takový, kdyby zájem byl, určitě bych z toho šel udělat nějaký tutoriál k Precision modu. Je to zajímavý mod, určitě to má svoje výhody i svoje nevýhody. Nevýhoda je ta, že prostě povápníte jednou, nebo pohnojíte jednou a konec. Jo, si znuhnojíte třikrát, tři fáze hnojení, tady prostě to pohnojíte a jak to pohnojíte dobře, tak už nemusíte nic dělat. Což je škoda, čekal jsem, že třeba bude tady, já nevím, čtyři fáze růstu a každá fáze růstu si vezme třeba, ta první si vezme 15%, nebo 15 gram, kilogramů, další si vezme třeba 10, třetí fáze 5, takže by vás to nutilo vlastně přihnojovat i v té druhé fázi, což tady není, takže se nás to vůbec netýká. Tak, nám to teda ušetří práci, ale trošku z té realističnosti to vezme. Samozřejmě Precision si hrál i na té druhé sérii, tak je to tak kvůli ušetření. Tak, teď se nám to přeplo teda do módu hnojení. Já se podívám teda s dovolením, jak jsme na tom najetí. Nevím, jak široký to máme, ten rozhazovač vápna. Takže si spolu ještě teďka povápníme tohle pole. A to by bylo tak pro ten pilotní díl, že? I když ono to vápnění asi taky ještě zabere nějaký čas. A dál, teda říkám, další plány jsou tohle pole zorat. Na to budeme dva už. A určitě tu trávu. Jo. Takže posekat, obrátit, odvozit. Jo, takže to taky bude nějaký čas. To zabere a já doufám, že se vám ta série bude líbit. Určitě nějaký podněty k modům, lepším, novým, nebráním se ničemu. My taky budeme postupně přidávat mody podle toho, co nám bude chybět, co budeme potřebovat a takový ty věci kolem toho. Říkám, hlavně se budeme snažit s tím Deutsch Fahrem hrát a doufám, že to bude pro vás zajímavý. Já se budu snažit hrát hlavně z pohledu kabiny, ohledně sklizní, pokud bude tady takový menší polička třeba zrovna dělat, tak já jeden díl budu na odvozu, v příštím díle bude na odvozu Jarin, takže se budeme vesměs střídat, abyste viděli, jak sklizeň, tak odvoz, s tím, že pokud bude větší pole, tak se třeba v půlce prostřídáme, i když to bude braný timelapsem, tak aby z toho něco bylo, jo, z té hry. Aby to nebylo, že uvidíte 30 minut, 40 minut z traktoru, to uvidíte víceméně většinu hry, jo, když budeme navážet věci a takový ty kravinky kolem toho,
když se stane, že jary nebude moc, možná sem lepnu i nějaký solo díl, ale jak říkám, pokud budu dělat tu další sérii, tak nevidím zas důvod točit dvě série solo, jo, tak bude to takový jako, spíš tohle bude, kdy bude mít čas oba dva, takže nevím, jestli bude až tak pravidelná, ale budu se snažit případně si něco předtočit, nějaký díl, jakmile bude větší prostoj, tak bude pravidelně vycházet ta druhá série, která se teda bude jmenovat Honzíkova cesta. Já si myslím, že starší diváci, pokud tu budou, by měli tušit, o co by tak mělo jít. Bude to z pěkné mapy na vesničce, jenom malé. Nebudou to velká pole, jo, já si myslím, že velikostně tohle pole je největší, co na té druhé mapě bude. Takže tady je to pomalu nejmenší, tam to bude největší, ale pokud to budu hrát nějakýma vyloženě zetorkama, tak si myslím, že než ho pooráte, tak to bude na týden. Tak vápna máme ještě dost. Vidíte, že to i toho vápna trošičku chce. Jak dojedem, podíváme se trošku na tu tabulku. Já jako neříkám, že bych měl ten precision vyloženě nastudovaný, ale říkám, dělal jsem si nějaký pokusy, už jsem pár map s tím hrál, takže mám tucha, co to obnáší, takže nebude nás to aspoň zdržovat s tím, že bychom vlastně řešili, co je a není potřeba. Jo. Doufám, že vám bude vyhovovat i to, že budu hrát více s traktorů, kdybyste chtěli i venkovní záběry, klidně mi to napište, já se tomu nebráním, ale radši hraju zevnitřku, že jo. Ten řidič traktoru, který v reálu je na poli, taky se nepřepne za vlečku. Když ti už má většinou GPSky, tu my tady nevlastníme a asi vlastním nebudem, co jsme se tak bavili, že bychom to hráli s GPS modem. Možná pak na nějaký, když jsme měli sadit ty obrovské pole, a nedej bože brambory bychom potřebovali, tak tam bychom si možná ten GPS zapli. Ale zatím je to zbytečně vyhozených podle mě 10 000. Takže za tu GPSku, i když máme jenom dva traktory, které jsme si nechali, zbytek jsme prodali, protože na co mě 5 traktorů, to sami prodali jsme nějaký vlečky navíc, který taky teďka nepotřebujeme. Tak, tady jsme na konci. Tak. Podle zrcátek se tu dá krásně jezdit, nastavil jsem si tady nejlepší grafiku. Takže i ty zrcátka vykreslují víceméně pěkně, dá se podle toho i dokonce couvat. Tak, a já jsem se chtěl podívat na tu tabulku vápna. Tak, co vidíme, že tady to až na 6,75, jo, byli jsme na nějakých 5,75, takže nám to přidává celou jednu jednotku pH. A ta jednotka pH může být až 15% zisku. Jo, a po každé sadbě, nebo každý rok nám to klesne o nějakou tuhle hodnotu. Takže jeden rok, druhý rok, třetí rok, jo, takže 6,5 se dostane 5,75, což je zhruba těch 10%, jo. Takže neříkám ideální každý rok, ale jak autor uvádí 3 roky, já bych to dělal co 2 roky to vápno, ono potom, když toho nesypete tolik, jako ty já teďka, tady sypu prostě, jo, až tady na hodnotu 75, jo, což je, jo, tady vidíte, je 5,75. Tak když to uděláte co 2 roky, tak ta spotřeba bude pomalu poloviční, takže já tady ta vlečka mi pak vyjde na celý pole. Jo, teď budu muset ještě dosypat, doplnit jednou, a když to budu dělat za 2 roky, tak mi to vyjde celá na jedno pole, což je zase ušetření, jak zvýším zisk, tak si ušetřím práci. Jo. Tím, že to nemusím pak dělat za 2 roky jednou a půl vlečkou. Tak, jak to vypadá, máme to vápnili dobře, tak snažím se tak, abych vápnil co největší plochu, výborně, takže první část máme, já si myslím, že jedna vlečka už nám teďka stačit bude, prostě bohužel co zbyde vysypu,
na zem, vyložím a to si buď napitlujem, nebo dáme do tanku, protože tady jeden tank budeme určitě to silo, co tady máme na farmách, budeme využívat na vápno, jedno budeme asi pak využívat na osivo, to si budeme vyrábět sami, bohužel nemáme zrno zatím, takže musíme kupovat osivo, ale prodávat ho určitě nebudeme. Já si myslím, že zas pitlovat to kvůli tomu, jedině by ho brali sypaný, ale spíš budeme chtít vydělávat pak prodejem hlavně těch zvířat. Takže zavěřit se hádně na krávy, aby jsme mohli prodávat krávy mlíko. Budeme prodávat asi ne Grezníkovi, jak je zde, ale budeme prodávat zde na tady měli vidětka. Jo. Tady, ne, kafilérka, ne, tady. Počkej, kde jsou ty jatka? Tady. Do Jana jatka. Takže tam budeme prodávat zvířatka na maso a doufám, že vás zaujme teda to, že tady bude spíš víc sklizně a setí nějaký ty siláže, protože budeme potřebovat hodně siláže kvůli těm kravám a já jsem zajel blbě. Nikdo mi neřekne, že mám nakoupeno, ale potřebujeme vápno. Takže tady bacha cajti, děláme, že ne. Dobrý. Měří ho i pospátku, takže teďka, když překročím rychlost, aby mi jste najedali flastra, jsou to potvory. Ale znám i hodný pány policajty. Nemůžu říct, že by byli všichni zlí. Zrovna u nás, co tady bydlijou, tak naštěstí majou nějaký jméno už. Takže... Servus. Servus, takže můžu říct, že mi to i kolikrát pomohlo, že znám. A vyhl jsem se nějaké pokutičce třeba za plnou čáru. Nebudem si nic nalhávat. Takže to asi k policii. A my... A my teda, jak to dovápníme, tak to ukončíme. A máme připraveno teda na tu orbu. To už budeme dělat s Jardou. A teda tu louku. Aby jsme vydělali co nejdřív nějaké ty prachy, aby jsme se pohli, abych vás tady pět dílů netrápil, že uvidíte tam setí, sklízej a šest krav. Jo. Potřebujeme i další pole, nejenom na jednom poli. Potřebujeme koupit další pole, potřebujeme koupit další nějaké pastviny a věnovat se celkově těm zvířátkům ve větším, než jste zvyklí na jiných sériích, kde ty zvířátka mají, ale víceméně jenom pár koziček a krav na mléko a na síry. Jo, my se budeme spíš v té velkovýrobě a chtěl bych, co jsem nikdy neviděl, ještě teda ty bíky. To samozřejmě v české scéně jsem to neviděl, v zahraniční tu moc farming nesleduju, protože těch českých youtuberů je tu dost, takže to stačí. Takže bych se těm bíkům chtěl pojmenovat a prodej toho spermatu, což je dobrý zisk, ale nevím právě, jak to bude fungovat, jak rychle se to bude tvořit, v jaké množství a jaký to pak teda zisk bude. Takže to by bylo spíš takový, že jak rozjedeme ty krávy, kozy, prasata na farmě, tak začneme rozjíždět ty bíky a vlastně pointa toho, že když budeme mít hodně kráv na statku, tak je budeme dávat do těch dalších vlastně ohrad, jo, a dalších stájí, takže teď budeme mít tady jenom třeba 100 kráv, ale zatím krávin další pan nebudu. A až budeme mít víc kráv, tak koupíme ten zadní krávin a tam budeme převážet ty naše krávy. Paráda, no. Teď jsem přetížený. Doufám, že to vylezu. To jsou krásné záběry, tyjo. Ten horizont. Moc krásná mapa, jako doporučuju. Kdo ji nehrál, určitě si zahrajte, teda koho baví farming. Tak počkat, vápním, dobrý to je. Já tady jsem vlastně nedovápnil, sakra. No tak si jdem dolů, otočím se, dovápním tenhle sancour. Tak a pak povápnu ten zbytek. Tak vypnem vápno. Ono teoreticky
Já bych vápno vypínat nemusel, protože mám tady zaplý automatické dávkování, jo. Tak, takže nepotřebuji vůbec to vypínat, aby se to vyplo samo to vápno. A tam, kde to povápnili, je už se to nepovápní, takže bych netratil, ale proč ne, když to nevypnul, tak to prostě vypnu. Tak, tady najedem. Najedem podle starých kolejí, ty jsou zde. Tak, zapnu, jo, vidíte, teďka to nevápní. A až se dostanu vlastně, kdyby s tím strojem, tak, a teď to začne. Jo, takže ono to nemá nadbytečnou spotřebu vápna. Tak. I když stojíte, tak to prostě nebere nic navíc. Jo, si myslíte, že když stojíte a bere vám to vápno? Ne. Nebere, takže to je v klidu. Tak, najdeme sem. Tak, zapnu. Dobrý to je. Tak. V zrcátkách tady vidíme, že vápníme. Zadním vidíme prd, maximálně jako žlutou cedulku. Jo, a teďka, i když mi to sype, tak to už nepočítá to povápněný, jo, ten precision. Takže dá se i s tím precisionem dost ušetřit materiálu právě tím, že to nemáte převápněný místama zbytečně dvakrát, třikrát. A ten, kdo bude hrát single a bude to hrát i se zaměstnancema, tak pak doporučuju postavit si tam, ono to je taky vlastně mezi budovama, je to taková stanice, já nevím, vysílací stanice, hned ukážu, mělo by to být tady mezi budovama, sklady balíku různé, ano, budova s RTK stanicí, je to prodejní místo pro palety. Sales. Vidíte, když to postavíte různě po mapě a dáte pracovat zaměstnance, tak ten zaměstnanec by měl mít 15% efektivitu, jo? Takže by měl, když mu dáte hnojení, tak on a dáte automaticky kupovat hnoj, on by měl mít o 15%, co jsem tak pochopil, nižší spotřebu, jo, toho hnojiva, takže ve finále zase nějaká úspora. Tak, tady to projedeme, ten spodek projedeme na hotovo. Jo, tady se vlezem na celý. OK. Tak. Takže povápníme tam tu zadní stranu, tady bychom to teoreticky taky mohli, když najdu krásně středem. Jop, jop. Tak, výborně, takže tady bychom to měli. Takže povápníme to ten zbytek, pak samozřejmě, když vám to někde nebude chtět vzat vápno, jakože už, jakože to bere, že to povápněný je, tak není nic jednoduššího, než si vypnout to automatické dávkování a manuálně si to dovápnit. Jo, já nevím, jestli mi to teďka povápní tady ty kraje. Já povápní to. Tak tady se otočíme u souseda, já to nechám zaplý, jo, vidíte, nic se neděje, nesype to, sype to. Ale neubývá to vápno na vrchu, jo. Vidíte, furt mám 324 vápna a až teďka najedu. Tak to začnu brát až někdy teď. Pojď. Jo. Tak. Tak, jeden krásně. Hop. Tak, vypneme. Teď to budu muset nějak vymyslet, jo. Otočit se, dovápnu ten rožek. Najedu stupně na pole a dovápnu ho. To máme komplet. Tak, takže zapnu vápno. Vápníme rožek. Ono teoreticky už ani teďka by to kolikrát nebralo vápno. Tak. Projedeme to ještě jednou zpátky. Teďka nevím, jestli to plyne nebo ne. Zkoušíme. Jsem zapl náhon, myslím. Tak, ty by to měl dovápnit. Ještě to vezmeme jednou, ať to máme prostě perfektně, 100% povápněný. Ono, když máte vyplej had, tak vidíte, a tady už to nebere.
Takže tady asi to budu muset udělat. Počkat, já se podívám, jestli mám vehikl vypnout automatické dávkování. Tak, teď když ho vypnu, tak teďka můžu, ano, vápním manuálně, takže. Tak. Tak vypnem. Zkontrolujem. A tady nám chybí klasek. Tak. Já stane. Vypnem. Zapneme teda automatické. A jedeme na druhou stranu. Ještě se teda podívám. Jo, tady to máme kompletně. Asi můžu se podívat v téhle mapě. Tady už nám to přezrává, dozrává. Tak, tady to máme rozježděný. Plevel, nic. Potřebujeme precižnu. Tak, tady vidíte, už nám chybí povápní jenom tenhle kousek. Vápna máme ještě dost, pardon. Vápna máme dost, takže to si vysypeme na statku a vrátíme. Tu mašinku na vápnění, já přemýšlím. Doufám, že mi to vezme. Vezme na jednou, takže stejně to budu muset vzat minimálně na dvakrát. Takže asi to budu muset stejně vzat manuálně. Tady projedu těma chrástama, to sice není moc reálný, ale bohužel. Tak, ani nevidím sousedovi tady, co to je. Pro nějakou hřebku. Vápni, vápni, výborně, tady už nevápni. Tak, takže Včko vypneme automaticky, tak. A zapneme teda tohle, ono i to manuálně vám to nepřehnojí, jo. Takže nemusíte mít strach. Tak, dohnojíme tenhle pásek. Manuálně. Tak vypneme, zkontrolujeme. Jestli máme vše. Tady chybí kolesek. Já mám rád, že to teda víceméně vše. Tak, výborně. Tak, máme povápněno. Takže jak říkám, vrátíme se na statek, vyložíme vápno. A já se s váma začnu pomalu loučit, protože to asi už bude nezajímavý, aby jsme jeli ještě znova do obchodu a zpátky jenom to vrátit. Jo, takže jak to vyložíme, zaparkuju to tak, aby jsme se rozloučili, sakra, tady, aby mi to nerozhodilo. Mám tu mod Rea a mám pocit, že strašně přetáčí traktory. Najedete na výmol nebo na něco a už jste na střeše, jo. Dělá to až od teď, co jsem zapotil já. Tak, já se teďka s dovolením podívám, jak to mám vyložit zde. Vyložit je ičko. A já nevím, jestli mi to vyloží. Tak, přejdeme se s tuma, jak mi to vyložit ičko. Jo, big bagy, výborně. Výborně. Tak jo, takže já myslím, že pro dnešní díl takový ten základní pilotní jsem vám řekl, co se odehrálo, co se odehrávat bude. Vysvětlili jsme si takový základy precižnu a povápnili jsme si naše první a jediný pole. A v dalším díle se teda můžete čekat, těšit na orbu, sekání trávy, sušení a odvoz. Takže díky za sledování a ahoj.